Ahoj všichni, rád bych vás pozval k volbám do Evropského parlamentu, které nás čekají už 7. a 8. června. Piráčtí poslanci v minulých 5 letech jasně prokázali, že v prosazování moderní, udržitelné a svobodné Evropy je na ně spolek. A já vám garantuju, že v tom budou pokračovat i nadále. K tomu ale potřebují vaše hlasy, proto aktivujme společně všechny pirátské voliče a 7. a 8. se potkáme ve volebních místnostech. Volte Piráty!